Jmenuji se Audrey Thorntonová. Je mi 29 let. Na minulé díků vzdání jsem stála ve dveřích své matky a napočítala 14 prostírání na jejím jídelním stole. 14 lesklých talířů. 14 naleštěných vidliček, 14 jmen napsaných jejím elegantním kaligrafickým písmem na krémových jmenovkách. Na žádném z nich nebylo napsáno Audrey. Matka vzhlédla od svého místa v čele stolu, obklopená příbuznými a přáteli, a usmála se tak, jak se usmíváte na podomního prodejce. Ach, to jsme si nemysleli, že opravdu přijdeš. Není tu pro vás místo. Otočila jsem se k odchodu. Ruku jsem měla na klice, když ve mně konečně promluvilo něco, co mlčelo celých 29 let. To je v pořádku, mami. Prostě si sednu na dědečkovo staré místo. Její vidlička žuchla na podlahu. Jak o tom víš? Ale to nebyl začátek. Začnu od toho, kde to doopravdy začalo. Měl bych vám říct, kdo jsem, ne kdo o mě říká moje rodina. Kdo jsem ve skutečnosti? Jsem finanční koordinátorka neziskové organizace Millbrook Community Services, kontroluji výdaje na granty, slaďuji účty dárců a dohlížím na to, aby každý dolar šel tam, kam má. Není to nijak okouzlující. Není to práce, při které by se mé matce při večeři rozářily oči, ale je to moje práce a jsem v ní dobrá. Rodina Thorntonových by ale měla být působivá. Moje matka, Diana Thorntonová, vede nadaci Thornton Family Foundation, je královnou filantropických kruhů v Connecticutu, charitativních gala večerů, obědů pro dárce, článků v časopisech o ženách, které se věnují charitě. Můj strýc Markus je právník, korporátní, ostré obleky a ještě ostřejší slova, stará se o právní záležitosti nadace a neustále všem připomíná, že chodil na Yale. A pak je tu Heather. Moje mladší sestra, 26 let, blondýnka a dokonalá. Je marketingovou manažerkou nadace, což je pozice, kterou pro ní máma vytvořila týden po promoci. Heather zveřejňuje na Instagramu příběhy o dopadu a budování komunity. V životě nevyrovnala účetní knihu já. Já jsem ta, kterou zapomínají zmínit. Audrey pracuje jakže to je, v účetnictví. Takhle mě představuje máma, pokud mě vůbec představuje, ale jeden člověk na mě nikdy nezapomněl, děda Oliver. Před 25 lety založil nadaci Thornton Family Foundation, vybudoval ji z ničeho a každé díků vzdání, každé Vánoce, každé rodinné setkání, si pro mě vyhradil místo vedle sebe. Jsi jediná, kdo chápe skutečný účel této nadace, Audrey, říkával mi. Nedovol jim, aby ti na to dali zapomenout. Zemřel před 4 lety, zatímco jsem studovala v zahraničí na stipendium, které mi pomohl získat, nestihla jsem se vrátit domů včas a moje matka mi to nikdy nedovolila zapomenout. Nebyla jsi tam, když tě potřeboval. To řekla moje matka na jeho pohřbu. Ne do očí, nikdy ne do očí. Řekla to tetě Ruth, dost nahlas. Abych to slyšela z druhého konce místnosti. Letěla jsem 17 hodin, abych se tam dostala. Oči jsem měla opuchlé od pláče a tohle byl její pozdrav. Po dědečkově smrti se nadace stala její doménou. Přestavěla správní radu, najala Heather, dala Marcusovi poradenskou funkci, která byla placená víc než můj roční plat. Nepozvala mě na jedinou schůzku. Nadační záležitosti jsou složité, Audrey, nudila by ses, řekla mi jednou máma a mávla rukou, jako by okovala mouchu, co jsem nevěděla až 2 týdny před tím díků vzdáním, bylo, že jsem byla součástí té nadace celou dobu, jen ne tak, jak chtěla, abych to zjistila. Nadace rodiny Thorntonových dostává granty od několika organizací. Největší z nich, $180,000 ročně, pochází od Weston Community Foundation. Je to značný grant. Konkurenceschopnost vyžaduje rozsáhlou dokumentaci a každý rok je součástí této dokumentace fotografie správní rady pořízená na výroční schůzi, na té výroční schůzi. Je to večeře na den díků vzdání.
Teď si vzpomínám, jak dědeček každý rok trval na fotce. Všichni sedí kolem stolu, on v čele, já vedle něj. Tohle je naše dědická fotka, říkával. Na téhle fotce jsou všichni, na kterých záleží. I po jeho smrti fotky pokračovaly, večeře pokračovaly, granty pokračovaly. Předpokládal jsem, že už toho nejsem součástí, ale byl jsem. Byl jsem na každé fotografii za poslední 3 roky, dokonce i na těch, kterých jsem se nikdy nezúčastnil. 2 týdny před dnem díků vzdání mi přišel e-mail od ženy jménem Patricia Hwangová. V předmětu stálo žádost o ověření, člen představenstva Thornton Family Foundation. Málem jsem ho smazal, myslel jsem, že je to spam, pak jsem uviděl podpis. Patricia Hwangová, programová ředitelka Westonské komunitní nadace, nadace Weston, grant ve výši $180,000. Přečetla jsem si e-mail 3krát. Vážená paní Thorntonová, v rámci probíhající kontroly dodržování předpisů se na vás obracím. Abych ověřil vaši účast jako členky správní rady Thornton Family Foundation. Podle našich záznamů jste členkou správní rady od roku 2021. V předložené dokumentaci jsme si všimli některých nesrovnalostí a byli bychom vděční za vaše potvrzení následujících skutečností. Vaši účast na výročních schůzích správní rady, váš podpis na formulářích souhlasu a vaše další zapojení do řízení nadace. Odpovězte prosím v nejbližším možném termínu, když jsem dočetl, třásly se mi ruce. Členové správní rady od roku 2021. Nikdy jsem nebyl požádán o členství ve správní radě. Nikdy jsem se nezúčastnil jediné schůze. Nikdy jsem nic nepodepsal, to odpoledne jsem zavolal Patricii Hwangové. Slečno Thorntonová, děkuji, že jste se mi tak rychle ozvala, řekla. Její hlas byl vřelý, ale opatrný. Musím se zeptat, zda jste si vědoma toho, že jste uvedena na seznamu členů správní rady. Ano, odpověděla jsem. Ne, řekla jsem, neměla jsem o tom tušení. Ne, odpověděla jsem, odmlka a pak, chápu. Chcete, abych vám poslala dokumentaci, kterou máme ve spise. Vzhledem k tomu, že jste uveden jako zúčastněná strana, máte právo se s ní seznámit. Ano, prosím. E-mail dorazil o 20 minut později. V příloze byla naskenovaná kopie žádosti o grant, formulář souhlasu správní rady s mým podpisem dole a fotografie. Večeře na den díků vzdání, rok 2022, všichni sedí kolem stolu, já se usmívám vedle matky. Ten rok jsem tam nebyla. Měla jsem chřipku, týden jsem nevycházela z bytu, ale na fotce jsem byla, jasná jako facka, následující 3 dny jsem strávil pátráním. Patricia Hwangová mi poslala všechno, legálně, protože moje jméno bylo na každém dokumentu. 3 roky žádostí o granty, 3 roky formulářů souhlasu rady, 3 roky fotografií, na každé z nich jsem byl přítomen na výroční schůzi správní rady. Můj podpis autorizoval rozhodnutí nadace. Moje tvář se usmívala od stolu na den díků vzdání. 2 z těch 3 let jsem vůbec nebyla doma, vzorec byl jasný. Jakmile jsem ho hledala. Westonova nadace vyžaduje to, čemu se říká rozmanité složení správní rady. Alespoň jeden člen mladší 35 let. Alespoň jedna členka, která není s výkonným ředitelem v přímém příbuzenském vztahu, výkonnou ředitelkou je moje matka. Heather je její dcera. Teta Ruth je dědečkova sestra. Příliš stará na požadavek mladší 35 let. Jako jediná jsem splňovala obě kategorie. Potřebovali mě na papíře. Jen mě nechtěli mít v místnosti, vytáhla jsem si dokument s požadavky na grant a 2krát si ho přečetla. Bylo to tam, oddíl 4.2. Všichni členové správní rady se musí aktivně podílet na řízení. Podpisy musí být pravé a získané s plným vědomím a souhlasem, moje podpisy nebyly pravé. Nikdy jsem k tomu nedal souhlas, znovu jsem zavolal Patricii. Paní Hwangová, musím se vás na něco zeptat.
Ty podpisy na formulářích souhlasu nejsou moje. Já jsem je nepodepsala. Ani jsem na těch schůzkách nebyla. Na druhé straně bylo ticho. Slečno Thorntonová, jste si jistá? Jsem si jistá. Mohu to dokázat. Další pauza. Když znovu promluvila, její hlas se změnil. Tvrdší. Oficiálnější. Myslím, že bys to měl vědět. Nejsme jediní, kdo nadaci zkoumá. Státní úřad pro dodržování grantů zahájil vyšetřování, k případu byl přidělen auditor jménem Daniel Reeves. Cože, zeptal jsem se, hrudník se mi sevřel. Co to znamená? Znamená to, že je to větší, než jsem si myslel, a myslím, že si s ním musíš promluvit. O 2 dny později mi Patricie zavolala znovu. Tentokrát nešlo jen o papírování. Audrey, měla bys vědět ještě něco. Její hlas měl váhu, kterou jsem předtím neslyšela. Stát provádí audit nadace vaší rodiny. Přišel anonymní tip na, přesně její slova, nesrovnalosti ve složení správní rady v průběhu několika let. Stěžka jsem se posadila. Anonymní tip? Někdo to věděl, někdo mimo vaši rodinu. Odmlčela se. Daniel Reeves, auditor přidělený k případu. Si vyžádal výslechy všech uvedených členů správní rady. To se týká i vás. Stěny mého bytu jakoby se zavíraly. Paní Hvangová, Patricie, proč mi to všechno říkáte? Sotva mě znáte. Chvíli mlčela. Když znovu promluvila, její hlas změkl. Znala jsem tvého dědečka, Audrey. S Oliverem jsme spolupracovali, když před 23 lety zakládal nadaci. Neustále o tobě mluvil. Zasmála se tichým, smutným zvukem. Při každém setkání vytahoval fotky. Tohle je moje Audrey. Jednou bude pokračovat v té skutečné práci. Hrdlo se mi sevřelo. Nemohla jsem mluvit. Věřil ti, pokračovala Patricie. Jednou mi řekl, že ke konci si byla jediná, kdo chápal, co má nadace být, nerodinná výkladní skříň, nedaňový útulek, něco, co skutečně pomáhá lidem. Hřbetem ruky jsem si otřela oči. Nevěděla jsem, že o mě takhle mluví. Mluvil. A nechal ti instrukce, Audrey. Dokument u svého právníka, nezávěť, něco jiného. Říkal tomu poslední přání pro nadaci. Srdce se mi zastavilo. Jaké instrukce? Neznám podrobnosti, ale vím, že existuje, a vím, že se v něm píše konkrétně o tobě. Hlas jí poklesl. Myslím, že ti o tom tvá matka nikdy neřekla, že ne. Ne, nikdy. O 3 dny později mi matka zavolala. Téměř jsem to nezvedla. Nemluvili jsme spolu už několik měsíců, ne od té doby, co mě zapomněla pozvat na Heatérinu narozeninovou večeři. Ale něco mě přimělo zvednout sluchátko. Audrey, zlatíčko. Její hlas byl sladce medový. Hlas, který používala pro dárce. Jak se máš? Zíral jsem na telefon, jako by mu narostly zuby. Mám se dobře. Jak se máš, mami? Báječně, báječně. Poslyš, volám ti, protože se blíží den díků vzdání. Vím, že jsme si poslední dobou byli vzdálení, ale chci, abys tam letos byla celá rodina pohromadě, jako za starých časů. Celá rodina pohromadě, jako za starých časů. Taková slova mi neřekla už 4 roky. Chceš, abych přijela na den díků vzdání? Samozřejmě, že chci. Jsi moje dcera. Nacvičená pauza. Už jsem všem řekla, že přijedeš. Připravím ti místo. Žaludkem mi projelo cosi chladného. Tohle nebylo správné. Nic z toho nebylo správné. Dobře, slyšela jsem se říct. Budu tam. Perfektní. Uvidíme se ve čtvrtek ve 4. Ať nepřijdeš pozdě.
Zavěsila bez rozloučení, okamžitě jsem zavolal Patricii. Pozvala mě. Po letech, kdy jsem zapomněla, že existuju, mě pozvala. Patricína odpověď byla odměřená. Řekla proč. Rodinná pospolitost. Jako za starých časů. Na druhé straně se ozval dlouhý výdech. Audrey, přemýšlej o tom. V nadaci probíhá audit. Jsi uvedena jako členka správní rady na dokumentech, které si nikdy nepodepsala. A teď tě najednou chce na den díků vzdání. Nedala jsem si to dohromady, dokud to neřekla. Potřebuje, abych něco podepsala. To je můj odhad. Možná odstoupení z představenstva. Dokumenty se zpětnou platností. Něco, aby byla papírová stopa čistá, než se v tom auditoři začnou hrabat. Moje ruce už byly klidné. Chladný pocit se změnil v něco jiného. Něco ostrého. Tak já půjdu. Ale nic podepisovat nebudu. Na webových stránkách Úřadu pro dodržování podmínek státních grantů jsem našel kontakt na Daniela Rivese. Jeho titul zněl Senior Compliance Auditor, na jeho fotce byl muž kolem 40, vážný pohled, takový ten obličej, který už viděl příliš mnoho lží, než aby uvěřil té další. Druhý den ráno jsem mu zavolal. Pane Rivesi, jmenuji se Audrey Thorntonová. Jsem uvedena jako členka správní rady nadace rodiny Thorntonových. Pokud vím, provádíte audit. Krátká odmlka. Slečno Thorntonová, ano, chtěl jsem vás oslovit. Ano, odpověděl jsem. Ráda bych vám ušetřila námahu. Nadechl jsem se. Nikdy jsem nesouhlasila s tím, že budu členkou správní rady. Nikdy jsem nepodepsala žádný souhlas a fotografie, na kterých jsem zachycena na schůzích správní rady, jsem tam nebyla, byly pozměněné. Další pauza, tentokrát delší. Slečno Thorntonová, to jsou vážná obvinění. Já vím. Pokud je pravda, co říkáte, nemluvíme o porušení předpisů. Ale o podvodu. To vím také. Slyšela jsem, jak se posunul, jak zašustily papíry. Máte důkazy? Mám e-mailovou korespondenci, která dokazuje, že jsem na schůzkách nebyl přítomen. Mám metadata z původních fotografií, která ukazují, že byly upraveny. A můžu dokázat, že podpisy ve spisu neodpovídají mému skutečnému rukopisu. Udělal jste si domácí úkol. Pracuji ve finanční oblasti neziskových organizací. Vím, jak vypadá dokumentace, která byla zfalšována. Chvíli mlčel. Když znovu promluvil, jeho tón se změnil ze skeptického. Slečno Thorntonová, potřebuji si ta tvrzení ověřit osobně. V seznamu vaší rodinné nadace je večeře na den díků vzdání uvedena jako výroční schůze správní rady. Rád bych to sledoval. To mohu zařídit. Můžete? Letos jsem byl pozván. Moje matka neví, že něco vím. Myslí si, že přijdu podepsat jakékoliv dokumenty, které mi předloží. Suchý smích. Kdy se sejdeme? Večer před dnem díků vzdání jsem seděla u kuchyňského stolu s notebookem a sklenkou vína, kterou jsem nepila. Prohledávala jsem svůj e-mail. Jestli mě máma na ty fotky vyfotila ve Photoshopu, někdo musel mít originály, někdo musel někde udělat chybu. Lidé to dělají vždycky, když si myslí, že se nikdo nedívá. Zadala jsem do vyhledávacího řádku Den díků vzdání, prošla roky obecných svátečních zpráv a pak jsem to našla. E-mail od Hedr, 29. listopadu 2022. Předmět. Rychlá laskavost. Ahoj Audrey, můžeš potvrdit, že tahle fotka vypadá dobře pro rodinný archiv. Máma se chce ujistit, že s ní všichni souhlasí, než ji použijeme. Dej mi vědět. Xoxo. Přiloženo. Soubor JPEG s názvem TG2 Savkajty 2 file.jpg. Klikla jsem na něj.
Byla jsem tam, seděla jsem u stolu na dendíku vzdání, usmívala jsem se vedle své matky. Listopad 2022 jsem si pamatoval dokonale, byl jsem týden nemocný, nemohl jsem ochutnat jídlo, nemohl jsem vstát z gauče. Napsala jsem mámě SMS-ku, abych se omluvila, že jsem zmeškala večeři. Její odpověď? To je v pořádku. Odpočiň si. Ale tady byla ta fotka, já. Zdravá a šťastná, na večeři, které jsem se nikdy nezúčastnila, klikla jsem na obrázek pravým tlačítkem myši. Vlastnosti. Podrobnosti. Metadata byla stále nedotčená. Datum pořízení 24. listopadu 2022. Datum úpravy 27. listopadu 2022. Software Adobe Photoshop. 3 dny po dní vzdání někdo tuto fotografii otevřel ve Photoshopu a provedl změny, procházel jsem své vlastní fotky z toho týdne, našel jsem selfie, kterou jsem pořídil z gauče, kolem sebe rozházené kapesníky, tmavé kruhy pod očima, časové razítko 24. listopadu 2022, 647 hodin, stejný čas, kdy údajně vznikla fotka ze zasedání správní rady, header, moje dokonalá sestřička, to ona ty fotky upravovala. Byla v tom namočená. Ve všem. Všechno jsem si uložil, screenshoty, metadata, původní e-maily, Patriciin telefonát přišel v 9 hodin večer před dnem vzdání. Audrey, něco mám. Můj kontakt v advokátní kanceláři tvého dědečka, Nemarcuse, nezávislého advokáta, kterého Oliver používal pro osobní záležitosti. Našla ten dokument, o kterém jsem se zmínila. Posadila jsem se zpříma. Poslední přání. Říká se tomu dopis o úmyslu, není to právně závazné jako závěť, ale má to váhu, zejména u grantových organizací, které se starají o úmysly zakladatelů. A to Weston dělá. Co se v něm píše? Slyšel jsem šustění papírů. Přečtu ti příslušnou část. Mým výslovným přáním je, aby si moje vnučka Audrey Thorntonová zachovala aktivní roli v rodinné nadaci Thorntonových na věčné časy. Bude uvedena na všech oficiálních jednáních a fotografiích nadace. Místo vedle mého místa na výroční schůzi, nebo v mé nepřítomnosti místo samotné, bude vyhrazeno pro ní jako symbol mé důvěry v její úsudek a charakter. Místnost se rozostřila. Přitiskl jsem si dlaň na oči. Audrey, jsi tam? Jsem tady, hlas se mi zlomil. Tohle napsal on. Napsal to 3 měsíce před smrtí, založil to u svého osobního advokáta. Diana byla o jeho existenci informována. Ale nikdy si nevyžádala jeho kopii. Patriciin hlas stvrdl. Věděla to, Audrey. Věděla, co tvůj dědeček chtěl. Pohřbila ho. Sedadlo vedle mého. Nebo v mé nepřítomnosti mu je místo samotné. Dědečkovo staré místo. To bylo to, co to znamenalo. Nejen židli u stolu. Postavení plné důvěry. Úlohu, kterou chtěl, abych měl, a když jsem ta slova řekl mamince, prostě si sednu na dědovo staré místo, slyšela přesně, co jsem tím myslel. Věděla, že to vím. Patricie, potřebuji kopii toho dokumentu. Ahoj, Patricie. Do hodiny ti ji pošlu e-mailem. Audrey se zarazila. Tvůj dědeček tě měl velmi rád. Já vím, zašeptala jsem. Začínám chápat, jak moc. Ráno na den vzdání. Šedivá obloha, studený vítr, vůně uschlého listí a přicházejícího sněhu. Dlouho jsem stála před zrcadlem v koupelně, žena, která se na mě dívala, nebyla ta samá osoba, která před 2 týdny odpověděla na e-mail Patricie Hwangové. Ta žena byla zmatená, zraněná, stále ještě někde hluboko uvnitř doufala, že existuje nějaké rozumné vysvětlení. Tato žena to věděla lépe, pečlivě jsem si vybírala oblečení. Jednoduché vínové šaty. Profesionální,
ale neagresivní. Perlové náušnice jsem dostala od dědečka k 21. narozeninám. Byt, ve kterém bych mohla rychle odejít, kdybych potřebovala odejít, v tašce jsem měla vytištěné e-maily od Patricie. Analýza metadat z fotografie z roku 2022. Kopie dědečkova dopisu o záměru. A vizitka Daniela Rivese měl dorazit 30 minut po mně. Na příběhu jsme se dohodli, byl to přítel konzultant v práci, někdo, koho jsem pozval na večeři, protože neměl v okolí rodinu. Moje matka by nikdy neodmítla hosta před společností, image byla vším, naposledy jsem zavolala Patricii. Za hodinu odjíždím. Jsi připravená? Myslím, že ano. Znovu jsem se podívala na svůj odraz, stabilnější, než jsem se cítila. Patricie, děkuji. Za všechno. Za to, že jsi mi řekla, co o mě děda říkal, její hlas byl vřelý. Oliver by na tebe byl pyšný, Audrey. To přece víš, ne? Začínám se tím zabývat. Ať se dnes stane cokoliv, děláš správnou věc. Ne kvůli pomstě, ale kvůli pravdě. Přikývla jsem, i když mě neviděla. Nejdu tam, abych je zničila, řekla jsem. Jdu tam, aby mě přestali využívat. Cesta do matčina domu trvala 45 minut. Strávila jsem je v tichosti, ruce pevně na volantu. 29 let jsem se snažil získat lásku své rodiny. Dnes jsem se chtěl přestat snažit, matčin dům vypadal jako obálka časopisu. Rákos na dveřích, svíčky v každém okně, 2 luxusní sedany a Marcusův černý Mercedes na kruhové příjezdové cestě. Obraz dokonalosti bohaté Nové Anglie, zaparkovala jsem na ulici, nadechla se, pak ještě jednou a vešla dovnitř. Nejdřív mě zasáhla jídelna, dlouhý mahagonový stůl, lesklý porcelán, krémové jmenovky a matčina dokonalá kaligrafie, spočítala jsem je, 14 prostírání. Našla jsem Marcusovo jméno, Heathersovo, Kevinovo, tety Ruth, bratranců a sestřenic, které jsem sotva znala, matčiných přátel z jejich charitativních nástěnek. Žádnou Audrey, matka vyšla z kuchyně a smála se něčemu, co někdo řekl. Měla na sobě krémový kašmír a perly. Její úsměv byl připravený pro fotoaparát. Pak mě uviděla. Úsměv se jí rozplynul. Jen na vteřinu. Pak se vrátil, tentokrát chladnější. Aha, řekla to, jako by našla skvrnu na ubruse. Nemysleli jsme si, že opravdu přijdeš. Není tu pro vás místo. Místnost stichla. 14 tváří se ke mně otočilo. Heather se objevila u matčina lokte. Audrey, tohle děláš vždycky. Máma říkala, že je to nepovinné. Měla si to potvrdit. Potvrdila jsem to. Volala si mi, mami. Říkala si, že si domluvíš místo. Matčin smích byl lehký a pohrdavý. Opravdu? Asi jsem zapomněla. Víš, kolik mám práce s nadací. Marcus stál u krbu a vířil s kockou. Audrey, nedělej z toho trapas, prostě jdi domů. Někdy zajdeme na oběd. Podívala jsem se na stůl, na prázdné místo, kde mělo být moje místo, na 14 lidí, kteří se dívali, jak mě matka ponižuje. A neřekli ani slovo. Otočila jsem se ke dveřím. Ruku jsem měla na klice, když jsem se zastavila, něco ve mně, něco, co mlčelo celých 29 let, konečně promluvilo. Otočila jsem se zpátky. Matka už se odvrátila. Upravovala si ubrousek, uhlazovala neviditelnou vrásku a předváděla se před hosty. Krize byla zažehnána. Audrey odcházela. Všechno mohlo pokračovat podle plánu. To je v pořádku, mami, podívala se na ni, teď už otráveně. Proč jsem tu ještě byla? Prostě si sednu na dědečkovo staré místo. Ta slova dopadla jako kameny do stojaté vody. Matčina ruka stuhla nad ubrouskem. Vidlička, kterou vzala do ruky, aby demonstrovala nějaký bod o prostírání,
jí vyklouzla z prstů. Dopadla na podlahu se zvukem jako zvon, nikdo se nepohnul. Co si říkala? Její hlas se změnil. Med byl pryč. Zůstalo v něm cosi syrového, cosi ustrašeného. Dědečkovo staré křeslo. Mluvil jsem vyrovnaně. Klidně. Víš. To v čele stolu. To, které mi schovával. Když tam nebyl. Markus odložil skockou. Jeho tvář zbledla. Heather se zmateně podívala mezi nás. O čem to mluví? O jakém sedadle? Matka neodpověděla. Zírala na mě, jako by mě nikdy předtím neviděla. Jak o tom víš? A bylo to to přiznání. Neptala se, co tím myslím. Nepředstírala, že tomu nerozumí. Ptala se, jak to vím, protože bylo co vědět. Záleží na tom. Zeptal jsem se. Vytáhl jsem telefon a zkontroloval čas. Daniel tu bude za 8 minut, matka udělala krok směrem ke mně. Její klid praskal a pod ním jsem viděla něco, co jsem nikdy předtím neviděla. Strach. Audrey, ať už si myslíš, že víš cokoliv, ozval se zvonek u dveří. Všichni se otočili. Matčin obličej zbělel. Kdo je to? Usmála jsem se, poprvé po letech jsem se opravdu usmála. To bude můj doprovod. Audrey, matčin hlas klesl do šepotu, nebezpečná, kontrolovaná. Kuchyň hned. Nečekala, až je budu následovat. Prošla kolem mě, podpatky klapaly o tvrdé dřevo. A Markus se za ní zařadil do kroku, následovala jsem je do kuchyně, kde už byli cateringoví pracovníci propuštěni. Dveře se zavřely. Matka se na mě otočila. Co to děláš? Co je to za hru? Žádná hra. Nelži mi. Její oči byly divoké. Zmínil ses o dědečkově místě. Ty něco víš. Co víš? Ani jsem nemukl. Vím toho dost, Markus přistoupil blíž. Byl vyšší než já a využil každý centimetr. Audrey, poslouchej pozorně. Jsem právník. Jestli plánuješ něco, cokoliv, co poškodí tuhle nadaci, osobně se postarám, aby snesla následky, pomluva, nedovolené zasahování, pohřbím tě. Cože, zeptal jsem se. Opravdu? Tahle rodina ti dala všechno. Vzdělání, příležitosti a ty se nám takhle odvděčíš. Ne, řekl jsem, zvonek u dveří zazvonil znovu, tentokrát naléhavěji. To je můj host, řekl jsem. Necháš ho stát venku. Matka mě chytila za paži, nechty se mi zaryly do kůže. Kdo je za těmi dveřmi? Přítel z práce, konzultant. Neměl rodinu, se kterou by strávil díkův vzdání. Setkala jsem se s jejíma očima. Myslela jsem, že bys ocenil dalšího svědka tvé pohostinnosti. Na okamžik jsem si myslel, že mě skutečně udeří. Pak mě pustila. Narovnala si kašmír, uhladila si vlasy. Dobře, váš přítel může zůstat. Její hlas byl ledový. Ale tenhle rozhovor ještě neskončil. Ne, souhlasila jsem. Není. Vrátili jsme se společně do jídelny. Matčin úsměv byl opět na svém místě, dokonalý a falešný. Ale ruce se jí třásly, a když otevírala vstupní dveře, pozorně jsem sledoval její tvář. Neměla tušení, co se chystá vejít, než budu pokračovat, chci se tě na něco zeptat. Byla jste někdy vyloučena od stolu své vlastní rodiny? Nezapomenutý, záměrně vymazaný, abyste se cítili jako host v domě, ve kterém jste vyrůstali. Pokud ano, tak vás vidím, vím, jaké to je. Napište mi níže komentář. Řekněte mi svůj příběh. Přečtu si každý. A pokud chcete vědět, kdo právě prošel dveřmi mé matky, pokud chcete vidět přesný okamžik, kdy se všechno změnilo. Sledujte dál, líbí se vám toto video.
přihlaste se k odběru, pokud jste tak ještě neučinili, a zůstaňte se mnou. Protože co se stane potom? Ani já jsem to nečekal a teď zpátky k těm dveřím. Daniel Reeves stál na prahu. Vypadal přesně jako na fotce, čtyřicátník, vážné oči, tvář, která si katalogizovala příliš mnoho lží na to, aby ji další překvapila, měl na sobě oblek v barvě dřevěného uhlí a nesl koženou aktovku, profesionální, nenápadný, typ muže, který ustupuje do pozadí, dokud se tak nestane. Šťastné díku vzdání, řekl a natáhl ruku k matce. Jsem Daniel, Audreyin přítel z práce. Říkala, že by ti nevadila návštěva navíc. Matce stuhl úsměv. Jistě, že ne, jakýkoliv Audreyin přítel. Nemyslela to vážně, ale nemohla odmítnout, když se dívalo 14 svědků. To byla věc, která se týkala mé matky. Image měla přednost před vším, raději posadila ke stolu cizího člověka, než aby si někdo myslel, že není laskavá. Budeme potřebovat další prostírání, řekla pevně. Heather. Najdi židli. Heather se snažila poslechnout. Z pracovny přinesli židli. Prostírání bylo sestaveno v rohu stolu. 2 místa navíc. 2 nečekaní hosté, matka se podívala na stůl, na zasedací pořádek, který tak pečlivě naplánovala. No, řekla s křehkým smíchem, asi se budeme muset zmáčknout. Vlastně, řekla jsem, mám návrh. Všichni se na mě podívali. V čele stolu je volné místo. Je prázdné. Ukázal jsem na židli na vzdáleném konci, na židli mé matky. To bylo dědečkovo místo. Vždycky říkal, že by mělo připadnout někomu, komu nejvíc věřil, nastalo naprosté ticho. Audrey, matčin hlas byl sotva slyšet šepot. Ty nevíš, o čem mluvíš, nebo ne? Ne, řekla jsem, podívala jsem se na Daniela a pak zpátky na matku. Proč to všem neřekneš, mami? Co je tak zvláštního na dědečkově starém křesle? Otevřela ústa, ale nic z nich nevyšlo. Poprvé v mém životě neměla máma slov. To je moje sedadlo. Matčin hlas získal zpět část své ocely. Stála rovněji, bradu zvednutou, tak jak to dělávala. Když se chystala přednášet. Jsem výkonná ředitelka téhle nadace, čelo stolu je moje. Ale nebylo vždycky tvoje, že ne? Zeptala jsem se. Patřil dědečkovi a ten měl konkrétní přání, kdo by tam měl sedět. Tvůj dědeček už nežije, Audrey. Markus se přesunul vedle mé matky, jednotná fronta. Nadaci teď vede Diana. Sedí tam, kde si sama vybere. Daniel to tiše pozoroval, jeho výraz byl neutrální. Cítila jsem, jak katalogizuje každé slovo. Ale dědeček zanechal instrukce, řekla jsem, ohledně toho místa, ohledně mě. Z druhého konce stolu se ozvala teta Ruth. Její hlas byl jemnější, než jsem si pamatovala, křehčí. Má pravdu, Diano. Všichni se otočili. Oliver vždycky říkal, že Audrey by měla sedět vedle něj, na každé schůzce, na každé fotografii. Ruth měla odtažité oči, vzpomínala. Říkal mi, že je to důležité, něco o zachování správného ducha nadace. Matce se stáhl obličej. Ruth, teď není vhodná doba. On tu dívku miloval. Ruth už se na Dianu nedívala. Dívala se na mě, říkal. Že je jediná, kdo chápe, co se snaží vybudovat. Tak dost. Matčin hlas zapraskal jako bič. Tohle je večeře na den díků vzdání, neschůze správní rady. Vlastně, řekla jsem a zachovala pevný hlas, podle žádostí o grant, které jste podali, je tahle večeře schůze správní rady. Odmlčel jsem se, výroční zasedání správní rady Thorntonovy rodinné nadace, doplněné fotografií, teď Daniel vytáhl pero. Psal do malého zápisníku, matka na mě zírala s něčím, co jsem v jejich očích ještě nikdy neviděla.
Byla vyděšená. Jak víš o těch žádostech o granty, zeptala jsem se. Vím to, protože jsem na nich uveden. Zachovala jsem klidný hlas. Věcně. Tak, jak jsem mluvila s auditory v práci. V posledních 3 letech bylo v každé žádosti o grant podané nadací Thornton Family Foundation uvedeno mé jméno jako člena správní rady, můj podpis na souhlasných formulářích a fotografie, na nichž jsem zachycen u tohoto stolu. Nechal jsem to usadit. Problém je, že 2 z těch 3 let jsem tu nebyl a nikdy jsem nic nepodepsal. Heather vydala tichý zvuk. Její tvář zbledla. To je směšné, řekla matka. Samozřejmě, že jsi tu byla. Jsi zmatená. A já? Vytáhl jsem telefon a otevřel fotogalerii. Tohle je selfie, kterou jsem pořídila na Den díků vzdání 2022. Všimni si těch kapesníků a tmavých kruhů. Měla jsem chřipku, týden jsem nevycházela z bytu. Ukázala jsem časový údaj. 24. listopadu 2022, 18 hodin 47 minut. Pak jsem otevřela fotografii žádosti o grant. Stejné datum, stejný čas. Já, usměvavá a zdravá, právě u tohoto stolu. Vysvětlete to. Matka otevřela a zavřela ústa. Metadata nelžou, mami. Ta fotka byla upravena ve Photoshopu 3 dny po dni díků vzdání. Podívala jsem se na Heather. Vlastně si mi ji poslala ty. Požádala si mě, abych ji potvrdila pro archiv. Heather vylétla ruka k ústům, Markus přistoupil blíž. Tohle je rodinná večeře. Ať už máš jakékoliv výtky, je vlastně, Danielův hlas prořízl napětí, tichý. Ale nezaměnitelný. Rád bych tomu lépe porozuměl. Všichni se na něj otočili. Měl bych se pořádně představit. Vytáhl vizitku. Daniel Reeves, Úřad pro dodržování státních grantů. Jsem starší auditor pověřený kontrolou nadace rodiny Thorntonových. Ano, řekl, matce znovu upadla vidlička, kterou zvedla z podlahy. Tentokrát se nikdo nepohnul, aby ji zvedl. Chvíli nikdo nepromluvil. Pak se matka zasmála, byl to křehký a jasný smích, jaký používala na dobročinných akcích, když někdo řekl něco skandálního, auditor na večeři na Den díků vzdání. Položila si ruku na hruď. Audrey, to je nějaký vtip. Žádný vtip, paní Thorntonová. Danielův hlas byl vyrovnaný. Provádím běžnou kontrolu dodržování předpisů. Vaše dcera je uvedena jako členka správní rady, a tak jsem se zeptal, jestli mohu sledovat oficiální zasedání. Pozvala mě. Tohle není. Matka se zarazila, uhladila si obličej a začala znovu. Pane Reevesi. Omlouvám se za zmatek. Moje dcera má problémy. V minulosti měla emoční problémy, potíže s oddělením reality od toho, co si představuje, nikdy se nevyrovnala se smrtí svého dědečka, víte. Nebyla u toho, když zemřel, když se cítila provinile. Paní Thorntonová. Danielův hlas stvrdl. Nepřišel jsem diskutovat o duševním zdraví vaší dcery. Jsem tu proto, že dokumentace, kterou vaše nadace předložila, obsahuje zjevné nesrovnalosti. Jaké nesrovnalosti? Naše záznamy jsou bezchybné. Podpisy. Vytáhl jsem z tašky vytištěný formulář souhlasu. Tady. Tohle má být můj podpis, který schvaluje rozhodnutí správní rady v roce 2023. Vzal jsem ze stolu kus papíru, prázdný okraj jmenovky, a podepsal se, pak jsem obojí podržel. Podpisy si nebyly ani trochu podobné, jiný sklon, jiný tlak, jiné tvoření písmen. To není můj rukopis. Není to ani dobrý padělek. Daniel si vzal oba papíry, prohlédl si je a udělal si poznámky. Rukopis se může změnit, řekla matka rychle. Stres ovlivňuje, nemění se tolik, Danielův hlas byl plochý.
Zdá se, že ty podpisy napsali různí lidé. Matčin klid konečně popraskal, jenom zlomek, ale já to viděla. Audrey. Otočila se ke mně a poprvé se jí v očích objevila prosba. Proč to děláš své rodině? Já své rodině nic nedělám. Zachovala jsem klidný hlas, přestože mi bušilo srdce. Říkám pravdu. To je všechno. Vytáhla jsem vytištěný e-mail od Patricie Hwangové. Tohle je korespondence od Westonské komunitní nadace, vašeho největšího poskytovatele dotací. $180,000 ročně. Jejich programová ředitelka mě oslovila, aby si ověřila mé členství ve správní radě kvůli nesrovnalostem ve vašich žádostech. Diana papír vytrhla, přečetla si ho a z tváře jí vyprchala barva. Patricia Hwangová. Její hlas byl sotva slyšitelný. Neměla právo vás kontaktovat. Měla na to plné právo. Ve vašich papírech je moje jméno. To ze mě dělá zájmovou stranu. Jak se opovažuje? Taky mi řekla něco jiného. Nechal jsem ten okamžik protahovat. Znala dědečka. Pracovali spolu, když zakládal tuhle organizaci, a ona mi řekla o jeho dopise s úmyslem. Markus se pohnul dopředu. Jaký dopis? Ten, který dědeček vyplnil u svého osobního právníka, ne u tebe, Marcusi, u svého nezávislého právníka, ten, ve kterém se píše jeho poslední přání pro nadaci. Vytáhl jsem kopii, kterou mi poslala Patricie. Tohle je příslušná část. Mým výslovným přáním je, aby si moje vnučka Audrey Thorntonová zachovala aktivní roli v rodinné nadaci Thorntonových na věčné časy. Místo vedle mého na výroční schůzi, nebo v mé nepřítomnosti místo samotné, bude vyhrazeno pro ni. Místnost stichla. Ty jsi o tom věděla, mami? Podívala jsem se na ni. Byla jsi informována, když zemřel. Nikdy si mi to neřekla. Ten dokument nemá žádnou právní platnost. Má platnost u udělovatelů. Ozval se Daniel. Westonova nadace vyžaduje dodržování záměru zakladatele. Porušení tohoto záměru je důvodem k ukončení grantu. Kevin náhle vstal. Manžel mé sestry, investor do nemovitostí, muž, který nadaci vypisoval šeky. To je pravda, řekl. Počkejte, jeho hlas byl ostrý. Jaké ukončení grantu? Co jste mi neřekli? Daniel sáhl do aktovky a vytáhl dokument. Byl tlustý, úředně vypadající, s pečetí Westonovy nadace nahoře. Tohle je grantová smlouva mezi Westonskou komunitní nadací a nadací rodiny Thorntonových, kterou před 3 lety podepsala paní Diana Thorntonová. Daniel se na ni podíval, otočil na označenou stránku. Článek 7.3. Organizace musí vést přesné a autentické záznamy o složení správní rady. Jakékoliv zkreslení, včetně zfalšovaných podpisů nebo pozměněné dokumentace, je důvodem k okamžitému ukončení grantu a vrácení rozdělených prostředků v plné výši. Podíval se na matku. Podpisy na vašich formulářích souhlasu s představenstvem se zdají být zfalšované. Fotografie předložené jako důkaz o schůzích správní rady se zdají být digitálně upravené. Pokud se tato zjištění potvrdí, bude vaše nadace povinna vrátit $180,000 ročně za poslední 3 roky. Ano, řekl jsem. To je přes $500,000, zašeptala Heather. $540,000, potvrdil Daniel, plus případné občanskoprávní sankce. To je absurdní. Markus přistoupil blíž a jeho právnické instinkty se ozvaly. Doložky o úmyslu zakladatele nejsou právně vymahatelné. Ten dopis je přání, nesmlouva. Máš pravdu, že to není soudně vymahatelné, řekl Daniel klidně, ale bod 12.1 grantové smlouvy výslovně vyžaduje, aby organizace respektovala záměr zakladatele, jak je zdokumentován. Vy jste tu smlouvu podepsal, pane Thorntone. Jako generální poradce. Markus zbledl.
Nečetl jsem ji, nepřečetl jste si ji pozorně. Ne, řekl jsem. Zeptal jsem se. To je zvláštní. Myslel jsem, že jste chodil na Yale. Na okamžik jsem si myslela, že se na mě Markus skutečně vrhne. Kevin se postavil mezi nás. V obličeji byl rudý. Investoval jsem do téhle nadace $50,000 na základě prohlášení o transparentních a vyhovujících operacích, ukázal na mou matku. Jestli je to nějaký podvod, musím to vědět. Hned. Matka se rozhlédla po místnosti, po hostech, po své rodině, po stěnách, které se uzavíraly. Tohle je nedorozumění, řekla, ale hlas se jí třásl. Nedorozumění. Matka to řekla znovu, jako by to opakováním mohla učinit pravdivým. Diano, prořízl místnost hlas tety Ruth. Je pravda, co Audrey říká. Schovala si Oliverův dopis. Ruth, ty tomu nerozumíš. Zfalšovala si její podpis. Dala si ji na fotografie, kterých se nikdy nezúčastnila. Bylo to pro nadaci. Matčin klid se roztříštil. Máš vůbec představu, jak těžké je udržet tuhle organizaci v chodu? Granty, požadavky na dodržování předpisů, nekonečné papírování. To není odpověď, udělala jsem, co jsem musela. Dianin hlas se zvýšil. Audrey tu nikdy nebyla. Žila si svůj život, zatímco já jsem udržoval při životě odkaz našeho otce. Potřebovala jsem člena správní rady mladšího 35 let. Potřebovala jsem rozmanité zastoupení, ona splňovala požadavky. Takže si mě využil, řekl jsem tiše. Moje jméno, můj obličej, můj podpis. Aniž bych se zeptala. Řekl bys ne. Takže jste mi nedal na výběr. Matčiny oči teď byly divoké. Nemáš ponětí, co jsem obětovala. Ty hodiny, ten stres, otec na mě nechal všechno, zodpovědnost, očekávání, a jediné, o čem kdy mluvil, jsi byla ty. Audrey to chápe. Audrey se stará. Audrey bude pokračovat. A co já? Co všechno, co jsem udělal? Místnost stuhla. Paní Thorntonová, Danielův hlas byl tichý. Uznáváte, že dokumentace byla zfalšovaná? Uznávám, že jsem udělala, co bylo nutné, aby tato nadace přežila. Diano, Marcusův hlas byl ostrý. Okamžitě přestaň mluvit. Ale už bylo pozdě. Řekla to před 14 svědky, před auditorem. Podívala jsem se na matku, na ženu, která mě vyloučila ze stolů a fotografií, kvůli které jsem se cítila neviditelná ve vlastní rodině, a cítila jsem něco, co jsem nečekala, ne triumf, ale smutek. Zazvonil mi telefon. Patricia Hwangová. Promiňte, řekla jsem. Musím si to vzít. Vykročila jsem k oknu, ale hovor jsem nechala na hlasitém odposlechu. Daniel mě o to předtím požádal. Důkazy, říkal, fungují lépe, když je slyší všichni. Audrey, Patricin hlas zněl v tiché místnosti jasně. Právě jsem mluvila s právníkem tvého dědečka. Je tu ještě něco, co bys měla vědět. Poslouchám. Oliver ti v závěti odkázal 30% vlastnictví nadace, skutečné akcie, hlasovací práva, všechno. Cítila jsem, jak se pode mnou naklání podlaha. Cože? Po jeho smrti někdo podal žádost k dědickému soudu. Tvrdil, že se z dědictví dobrovolně vzdala. Součástí petice bylo tvé podepsané prohlášení, datované 2 týdny po jeho smrti, v němž ses vzdáváš svých podílů. Nic takového jsem nikdy nepodepsala. Já to vím, Patricin hlas stvrdl, protože jsem ten podpis právě porovnala s tvým skutečným rukopisem. Je to stejný padělek jako formuláře souhlasu s představenstvem. Někdo zfalšoval tvůj podpis, aby tě připravil o dědictví. Otočila jsem se na matku. Stála velmi klidně. Její tvář měla barvu starého papíru.
Diano, Marcusův hlas zněl sotva šeptem. Řekni mi, že si to neudělala. Udělala jsem to, co bylo pro nadaci nejlepší. Dopustila se z podvodu. Marcus od ní ustoupil. Podvod s dědictvím. Padělání. Máš vůbec ponětí? Můj řidičský průkaz? Jestli s tím mám něco společného, podepsal si každý dokument, který jsem ti dal. Nevěděl jsem, že jsou padělané. Teta Ruth si přikryla ústa rukou. Kevin už telefonoval a nejspíš volal svému právníkovi. A Heather, moje dokonalá sestra. Zírala na naši matku, jako by ji nikdy předtím neviděla. Mami, hlas se jí zlomil, opravdu si Audrey okradla. Máma jí neodpověděla. Nemusela. Stála jsem tam, v té jídelně, obklopená 14 lidmi, kteří sledovali, jak mě matka ponižuje. A teď sledovali, jak se jí hroutí svět. Pokud jste došli až sem, děkuji vám. Tento příběh není jen o penězích nebo fotografiích, je o tom, co se stane, když někdo konečně přestane přijímat roli, která mu byla přidělena. Pokud jste takovou osobou, pokud jste strávili roky tím, že jste byli ve své vlastní rodině neviditelní, vidím vás. Stiskněte to, se mi líbí, přihlaste se k odběru, pokud jste tak ještě neučinili, a zůstaňte se mnou. Protože způsob, jakým to skončí. To jsem nečekala ani já. Řeknu vám, co se stalo potom, pokoj se rozpadl. Kevin se pohnul jako první. Popadl svůj kabát z opěradla židle, telefon přitisknutý k uchu. Je mi jedno, jestli je díků vzdání. Do hodiny tě potřebuju v kanceláři. Podíval se na Heather. Odcházím. Kevine. Počkej. Investoval jsem do téhle nadace $50,000 na základě slov tvé matky. Jestli jde o podvod, musím se chránit. Na Dianu se vůbec nepodíval. Můj právník se ozve. Dveře se za ním zabouchly, teta Ruth se pomalu postavila a opřela se o stůl. Jdu domů, Diano. Musím si to promyslet. O tom, co si udělala Oliverově památce. Ruth, prosím. Věřil ti, zlomil se Ruth hlas. Věřil ti, že se postaráš o jeho nadaci, o jeho vnučku, a ty si udělala tohle. Beze slova odešla, ostatní hosté ji následovali, bratranci, rodinní přátelé, lidé, jejichž jména jsem si sotva pamatovala. Popadly kabáty a tašky a šeptali výmluvy o zapomenutých povinnostech. Nikdo se Dianě nepodíval do očí, během 10 minut se místnost vyprázdnila, zůstala jen rodina, Daniel zavřel svůj zápisník. Zdokumentoval jsem. Co jsem potřeboval? Zprávu odevzdám do 48 hodin na Státní úřad pro dodržování grantů. Po svátcích můžete očekávat zahájení formálního řízení. Podíval se na mě. Slečno Thorntonová, Audrey, děkuji vám za spolupráci. Pak odešel, stála jsem uprostřed jídelny. 14 prostřených stolů. Jídlo chladlo. Dohořívalo, matka seděla na židli v čele stolu, dědečkově židli, a zírala do prázdna. Marcus už si sbíral věci. Musím zavolat na státní advokátní komoru. Předběhnout to. Ty odjíždíš. Diana vzhlédla. Marcusi? Zničil si mě. Jeho hlas byl ledový. Skončil jsem. Zvedl jsem tašku. Ty taky odcházíš? Hlas mé matky byl dutý. Po tom všem, co si udělal, otočila jsem se k ní čelem. Ještě naposledy. Za všechno, co jsem udělal, udržel jsem hlas na úrovni. Řekl jsem pravdu. To je všechno, co jsem udělal. Zničil si tuhle rodinu. Ne, mami, to si udělala ty. Před lety jsem ti jen přestala pomáhat to skrývat. Přešla jsem do prostřed místnosti. Chtěla jsem, aby slyšela každé slovo. Chtěla jsem, aby to slyšela i Heather, která stále stuhla v křesle. Stane se tohle.
Nebudu ti volat. Nebudu psát SMSky, nebudu chodit na Vánoce, na narozeniny ani na žádná jiná setkání, kde se mnou budou zacházet jako s někým, kdo je na okraji zájmu. Matka otevřela ústa. Ještě jsem neskončila. Můj hlas se nezachvěl. Jestli mě chceš kontaktovat, můžeš to udělat písemně. Dopisem. S uznáním, co jsi udělala, ne co jsi musela udělat. Co ses rozhodl udělat? Mým jménem, zfalšovat můj podpis a celé roky o tom lhát, Audrey. Také si najmu právníka. Můj podíl na nadaci, kterou mi dědeček odkázal ve výši 30%. Chci to mít řádně zdokumentované, ne kvůli penězům, kvůli pravdě. Podívala jsem se na Heather. Plakala, řasenka jí stékala po tvářích. Ty si to věděla, Heather. Ty fotky si upravovala. Poslala si mi je, abych to potvrdil. Byla si toho součástí. Nemyslela jsem si. To je ten problém. Vůbec si na mě nemyslel. Šel jsem ke dveřím. Matka volala za mnou. Já jsem tvoje matka. Nemůžeš mě jen tak odříznout. Zastavila jsem se a otočila. Máš pravdu. Jsi moje matka. A 29 let jsem to nechala znamenat, že musím přijmout všechno, co mi uděláš. Otevřela jsem dveře. To dnes končí. Vyšla jsem ven do chladu, o 2 týdny později státní úřad pro dodržování grantových pravidel oficiálně pozastavil nadaci Thornton Family Foundation činnost, dokud neproběhne vyšetřování. Nadace Weston Community Foundation požadovala vrácení $540,000 v grantech, což byly 3 roky financování získané na základě podvodné dokumentace. Moje matka byla mimořádným hlasováním zbývajících členů správní rady odvolána z funkce výkonné ředitelky. Návrh vedla teta Ruth. Návrh prošel jednomyslně. Marcus obdržel formální dotaz od advokátní komory státu Connecticut ohledně jeho účasti na ověřování padělaných dokumentů. Licence mu nebyla odebrána. Ale vyšetřování probíhalo. Kevin podal žádost o rozvod 3 týdny po dni díků vzdání. Ve své žádosti uvedl podvodné zkreslení rodinných financí během jejich manželství. Heather to nespochybnila, a já. Večeři na den díků vzdání jsem si dal o 2 týdny později. V kuchyni Patricie Hwangové, s ní a několika kolegy z neziskového světa a s kastrolkem, který rozhodně potřeboval víc soli. Tvůj dědeček by na tebe byl pyšný, řekla Patricie a pozvedla sklenku. Chránil si to, co vybudoval. Necítila jsem se pyšná. Cítila jsem se unavená. A smutná. A pod tím vším něco jako mír. Budoucnost nadace nebyla jistá, ale já jsem se rozhodl pro svých 30%. Požádal jsem prozatímní správní radu, aby zřídila stipendijní fond na dědečkovo jméno. Pamětní fond Olivera Thorntona. Pro děti z tíživých rodinných poměrů, které potřebují pomoc při získávání vzdělání. Děti jako já. Minulý měsíc jsem dostal dopis od jednoho z prvních příjemců. 17letá Maja z Hartfordu. Napsala: děkuji ti, že jsi ve mě věřil, když moje vlastní rodina nevěřila. Hodinu po přečtení jsem brečela, matka se mě snažila 3krát kontaktovat. Telefonáty, neodpovídala jsem. Heather poslala textovku, můžeme si promluvit. Neodpověděla jsem, možná někdy, až budou připraveni říct pravdu. Hranice nejsou o trestu, ale o ochraně, o tom, že řekneme, tohle budu akceptovat, tohle ne. Tohle se mi nelíbí, strávil jsem 29 let u stolu, kde pro mě nebylo místo, teď si stůl prostírám sám. A vždycky se najde místo pro lidi, na kterých záleží. Děkuji vám, že jste se mnou zůstali až do konce. Pokud se vás tento příběh něčím dotkl, pokud jste někdy byli tím, kdo nemá místo u stolu, vězte, že si zasloužíte něco lepšího a je v pořádku odejít od lidí, kteří to nevidí. Pokud to pro vás něco znamenalo, stiskněte tlačítko to se mi líbí. Přihlaste se k odběru a stiskněte zvonek, aby vám neunikl další příběh,
A pokud chcete slyšet další příběhy o lidech, kteří přestali přijímat méně, než si zaslouží, podívejte se do popisu. Čeká na vás další video, postarejte se o sebe a prostřete si.